Spolupracujete tady s Dominikem, jak ta vaše spolupráce funguje? Dominik mi nějak se ozval, jeho trenér před sezónou. Já jsem mluvil s trenérem golmanům našem, Pavlem Knížickým, a že by mě to zajímalo naběhnout na tohleto téma, nějaký mentálního kouče. A dostal jsem to tady k panu Jelínkovi a od té doby jsme párkrát spolu seděli. A Dominik nepotřebuje. Zatím dobrý snad, myslím. Nepotřebuje, jo? Ne, Dominik je opravdu psychicky silný, ale já tady nechci mluvit o těchto věcech tady na veřejnosti, takhle dělá psychologický striptease, že jo? To jak drahý je Marián? To je zase ekonomický striptease. To tady taky nechci dělat. Platíš ho ty nebo Vary? Zatím já. Zatím ty? No. Tak uvidíme, no, co přinese na konci sezóny. Ještě... Jak bude drahej. Má tam odměny, jo, navíc. Já mám odměny. Přijel si autem, ne, ještě. Ještě jsem přijel si městskou. Služedním, no. Nemusel jsi to prodat. Ale říkal, že tím menším, který míň žere teda. Ještě mu dlužím za poslední zkusku. No, tak to můžete vyřídit tady, hezky.